Takže čau lidi, vítám vás u nového let's play z privátního serveru Atomate. No, moje první video nemělo velký úspěch, tak jsem se rozhodl natočit další. A v dnešním dílu bych asi chtěl vám říct, jak velice lehko se tu dá vydělat mezi levelem 80 až 90 a potom bych asi, no, možná nějaké lepšení nebo tak. Takže nejlépe mezi levelem 80 až 90 se dá nejlépe vydělat na diamantech. Mám nejvíce na žlutých a modrých. Mám zatím 14 diamantů, jsem dělal modré brnění na Pruded. Jsem totiž 95, takže padá to, myslím, že je do levelu 105, nebo možná i víc, nevím to teď jistě, ale je to. A potom, že bych ještě zašel do mapy levelu, zajdu ještě do mapy levelu 90, tam ty mety nejsou, ale ukážeme si, jak ještě se dá taky vydělat level 90 plus. Jak to, prostě to přeskakuju, ale tady se taky dá XP, že dávají docela hodně. A někde tady na mapce odsad, no, od toho zeleného, od toho teleportéra až tam do dalšímu teleportovi, když budete chodit, měli byste nacházet metiny. Laguje mi to někdo tady. A zlaté žáby je super. Jedna tu je. Takže si máme. Já ji biju bez náhody, protože jako ani nepotřebuji nasazovat, protože tak beru 17 sekem a ona docela rychle padá. A s ní by měly padat šperkovnice a ty se dají docela slušně prodat. Vám ještě ukážu, no tu je další, jak tu XP. Takže XP to je velice luxusně, ale je problém, že tato mapa je často zasekaná, protože lagy tu jsou, protože tady nejsou tu vyřešené yangy. Prostě nezbírají se vám, prostě padají na zem a ve velkém počtu, takže když teda si máte tu větší skupinku, tak jako z toho je, dívejte, tolik gangů. Takže ale vidíte, jo, prostě 11,86, počkejte. Jenom si mu jednu malinkou skupinku. A hned máme 12%, no skoro 13%. Fakt omlouvám, strašné lagy tady jsou, protože když padají hodně jangů, takže zase 14% to docela dobrý. Takže já jdu zpět město. No. Dobrý. Žluté diamanty a tak docela jdou slušně. Pardon, mě to spadlo. Na chvilku to stopnu a něco si hlásím. No, takže jsem zpět, omlouvám se. A fakt doufám, že se vám toto video bude líbit. Že vám aspoň trošku pomůže. Tak. A ještě něco, chtěl bych prodat tento meč, pirátský meč, má tam 15 inteligence, jsou proti ďáblům, jsou proti pololidem, 15%, bezvědomí.
prostě síla se mi protiváčím nějaké kameny plus 5. Jenom chci za ně jenom diamanty a prodám ještě toto. Dračí náramek plus 9. Ještě neúplně dodělaný, ale dodělám ho. Pište mi nabídky a tak dolů pod video do komentářů. Děkuju, takže já se přesunu do mapy od levelu 80 nebyli do plného Battlelandu. Jakože levely tam na té mapě level 90 jdou rychle, hodně rychle. To je dobré. No. Vyplatí se tu sbírat i elixíry slunce. Tohle se dá prodat cca 150 milionů. Znám lidi, co to tak kupují, jo. Takže nedělejte, že 150 milionů je moc. Jo. Vyplatí se chodit i na posvátný oheň. Z posvátného ohně padají různé jedáky. Ne, do skupiny nechci. Padají z něho diamanty, i zelené diamanty. Mám hodně, ale že oni moc se neprodávají. Ale padají z toho jedovatém meče, mě z toho zapadl tento jedák. Prostě hned s průmkou 50 mi z toho padnu. Udělal se 1585, dal jsem mu na plus 9. No, jakože vyplatí se to, když to sbírá, podívat se na průmku a dávám docela dost metinů. To je nějakých 30 000 seken, to je docela dobré. Teď nic nepadlo. A jinak po těchto metinů to definitivně useká i s damagem 12 000. Takže jak jsem toho vidíte, jenom kritik 60%, průnik 70%, průměrná škoda 80%, mám sluneční nahrdelník plus 9, tam mám základu 30% na průměrnou škodu, což je dobré, ale nemám ho ještě 1585, to se dodá nikdy jindy, jinak všechno full 1585. Je dobré si tady udělat dropera v levelu 90 a prostě dávat tady chatimetiny. Víte, žlutý diamant, i perly z toho padají, prostě pečetě, požehnané věci. A takhle si jakože po nějaké hodince takhle dropování můžete našetřit až nějakých 50 dia. Když dáváte takový diamant třeba jako já, 22 000 nebo 20 000 plus, tak máte do hodiny máte 50 diamantů. Takže nic těžkého. Diamanty stojí 50 až 70 kk za kus. Já diamanty prodávám za 80, kámoš to kupuje, takže jakože výdělem mám velký. A tak já ten žlutý diamant pečetě sbírám. Takže to by pro dnešek mohlo být vše. Doufám, že se vám toto video líbilo, tak dejte like, respektuji i dislike, jo, odběr, tak zatím čau.